Takže čus lidi, já vás tu vítám asi už u, nevím, prostě asi třetího dílu mých otázek. A tentokrát to bude takový zajímavý, že budu kladat otázky, ale budou i takový dotazy, jakoby prostě tady si veřejním a něco k tomu řeknu takhle. A taky vám ještě na závěr řeknu, co mám v plánu jakoby dělat za let's play dál. Samozřejmě ty, co mám ještě rozdělený a taky další. Takže první otázkou je taková. Ale fakt upřímně, napište do komentářů, jestli si to tak myslíte, jenom něco prostě jako sere vás to, baví vás to, že nahrávám s Kasdženem, že těch videí mám prostě dost. Jako fakt napište, jestli vás to sere hodně, protože až se dostanu k tomu dotazům, tak uvidíte, proč se ptám. No, ještě to vlastně musím říct, že ten dotaz vlastně byl takovej, že jestli budou videa s JDogem nebo s Melbrem, tak s Melbrem budou určitě a s JDogem už nebudou vůbec, možná nejde prostě nějaký důvody nebudu říkat, prostě tam jsou a to si takhle no, takže jako s JDogem určitě nebudou, mám s ním asi pak 50 videí, možná míň, takže jako jsem s tím dost nahrál a chci se teda zeptat no, ohledně toho Kasdžena, jestli vás to teda sere, no dobrý, že mám jako s ním videa, jako asi pravda no, ale že máme vlastně spolu hodně videí, no, jako jo, dobře no. No, každopádně, takhle napište jako o této situaci, jako myslíte, nebo jestli prostě fakt mám s tím Kasdžen třeba nahrát fakt jenom málo, nebo to takhle mám nechat, že ty videí. Já vám fakt, jako říkám, už to hodně dlouho, mám prostě za sebe videa, že jo, a tak prostě tam ty videa ještě furt jsou s Kasdženem, no. Takže jako takhle no, no takže s JDogem určitě nebudou, s Mebem 100% někdy, prostě až se domluvíme, až bude čas, až bude chuť. No, když se dostaneme teda ještě k další otázce, tak to je taková, vlastně teď mám rozjetých, že jo, pár let's playů. Jako je třeba Medal of Honor, že jo, nebo Half-Life Blue Shift, Max Payne 1, Renegade, že jo, a Vice City to vlastně taky, ale to nevím kdy bude. Prostě tady takhle nějakou, jako jestli, ještě teda vlastně Five Nights at Freddy's a to je no. Jestli mám jako, jsem dál pokračovat, tak já to asi budu dělat, ale jestli si jako chcete. A prostě takhle, když tak napište i hru na kus svojí, já si pokusím, třeba ji mám, třeba kina, když tak si snad seženu někde prostě nebo něco, ale uvidíme. Každopádně ještě mám pro vás připraveno, vlastně říkám to řeknu, v té novince se dostanu, nebo jakoby co připravu do budoucna. Tak to bude určitě hra Need for Speed Carbon, to mám v plánu udělat pár částí prostě nějakých. Halo, jak už jste viděli vlastně, když jsme testovali můj první livestream, tak tam jsem to dokonce i psal, že z toho Halo právě bude taky let's play, nevím jestli bude celý, ale asi taky pár částí. Pak Call of Cthulhu, nějak tak, zajímavá mrtvý dobrá hororová hra, no hororová nevím, ale prostě taková prostě misteriózní. Nějak pak víte, řekl, to bude určitě celý let's play, to určitě, to je fakt dobrá. Mám fanou dělat drivera, buď trojku nebo čtyřku, to uvidíme jaký no. Pak Postal Eternal Dimension, to vlastně je takovej mod hororovej, krvavej, hodně brutální. To taky plánu dělat asi úplně celý. No, pak tady mám v plánu dodělat, teda, no, začít dělat druhou část, že operace Flashpoint Resistance konečně. Už to mám v plánu dlouho, ale prostě jsem se k tomu nedostal, no, hodně videí prostě strašně, no. Pak mám taky v plánu, jsem si kupoval nedávno hru SAS, Wrestle Tomorrow, vlastně jakoby bezpečný zítřek nebo něco takového. A SAS vlastně to je jakoby ten tým no. No a pak taky mám plánu dělat Quake 3 na úplně prostě full grafiku, ale zatím se to nedaří z důvodu takového, že vlastně ono to potřebuje nějaký OpenGL, aby to pracovalo úplně stejně. Protože když jsem dělal tamto video, jak jste si všimli, myslím, že to bylo jen tak prorost Quake 3 Arena, nebo jak se to jmenovalo, tak tam ta grafika prostě byla, že on vám to automaticky nastavuje na těch 800 na 600, že jo, a protože ono, já na tom kompu nemám ten OpenGL, tak on by to asi ani víc nejde právě, takže proto no, takže já se to snažím rozhodnout udělat jakoby sehnat ten OpenGL a nahrát to prostě v té grafice, jak má, protože z roku 2000 taková grafika, to je prostě fascinující, prostě fakt je to dobrý, no. No a takhle no, takže napište si ještě o tomhle, jestli to je dobrý nápad, tak jsem teďka všechny ty hry prostě vyjmenoval, který chci nahrát, tak jestli máte chtít, nebo jestli prostě je to dobrý nápad. Každopádně už se konečně budu dostat k těm let's playům, protože jsem furt nahrál takový ty sradový videa, že s Kasdženem, nebo jsem prostě nahrál ty mapy, koupil ty mapy, jak jenom do postění, něco s Mabem, no prostě když jsem nahrál tady nějak Kasdžena, no prostě takhle no.
Takže takhle no, fakt teda napište, no, napište to fakt upřímně, co si myslíte o tomhle, že teda s tím kasčerem, jestli vás to fakt sere, že už je hodně videí prostě, že už je to moc. No a s tím G-Dogem prostě už nic, no, Melbe, ten bude taky někdy, určitě, ale nevím, no. Když si třeba zahrajeme se Steelgunem, nahrajeme ještě něco, nebo třeba s Timonem dneska, co já vím, prostě všechno bude moc být, ale G-Dog prostě už ne, no. Takže, no, už toho bude asi celkem dost, taky už nám to asi celkem dost zabralo, takže to bude asi pro tohleto videjko vše. No, fakt to napište, no. Asi teda čus, no.